Dámy a pánové, milé kysačky a milí kysáci, zapněteš své mobilní telefony, své aplikace, své chytré telefony, začněte nahrávat a streamovat, protože právě teď ve studiu Rádia Kiss svůj živý set zahraje Martin Hovorka Motorka. A teď počítáme. Ne. Přátelé, začínáme zvolna. Měláš srandu, ne? Ne, ale to s nás úplně, já jsem dojatej. Už jsem dlouho nebyl. Přátelé, i tohle se hrálo na diskotékách, ale. Martin Hovorka. Martin Hovorka. Dobrý večer. A to mi nesmíš tížit krok, pro něj jsem mohej diskocok. Pro mámu, pořád jen dítě jsem. Brácha ten hlídá jen svůj dom, stát se z něj velkej pána som. Kdo jsem já, to nemaj ponětí. Nemůžou znát mý nápady. Přátelé, připravte se na refrén. Ano, jdeme na to. Pojďte blíž těm reprákům, pojďte. Jo. Já bych ten refrén už tam nedával. A ještě jednou refrén, pojďte, pojďte. Bože. Krásně a non. Pojďte, kluci, jdeme. A s tím, co přijde. Nestačilo to už. Mám chuť serva. Tak. Já myslím, že bychom teď měli dát něco, na co kysáci čekají. Takovej ten náš kysáckej sound. Yes. Ahoj Martine, zdravím tě do rádia. My chceme party, my se chceme točit. Děkujeme. Přátelé, to nejlepší od 90. let. Hezky žehlí. Ty kráso. Hele, mě vypadnou repráky z uší. No mě si odstraňte doma sedačky, udějte si tam prostor, abyste si mohli zapazit v tom obýváku, hele. Tak čau Marťas, pecky, bomby, rakety, jedné Marťas kazety. Tak se nám ukáž, chlape, čau. Tak se nám ukáž. Tak já do míkac. Pojďme na to. Tohle budete znát, 100%. Ukáž. Ruce. Pa. Pustím pesky, co vám ustřelej hlavu. Ukáž, počkej, já si budu držet, pouštěj. Oh, yes. Woohoo! Kysáci jedem! To jsou kladiva. Vraťme svět na parket. Tyba, já mám strach, Marťa, že netrefím domů potom. Tak pozor, dáme další zásadní hit 90. let. No ukáž. Největší rocková peska z 90. byla co, Soňo, schválně? Album Nevermind? Nirvana? Smells like teen spirit. Yes. Toto je ten mix. Ten naučí dupat i králíky se zlomenýma nohama. Yes. Já se musím soustředit. No pojď. Kysáci, volume doprava, volume right, protože teď přijde ten zásadní 90-kovej motiv.
Radio Kiss a ty největší party hits po celý den až do půlnoci. Tak vraťme svět na parket. Jsme všichni poznali, to je jasný. Až na někoho. Přimouříme oči, Soňo. Díky, díky, díky. Já jsem neměla ty sluchátka. Hele, Marťas, takže mám pocit, že se nám to mění v takový malý hudební kvíz. Počkej, dáme další. Co to bude? Další roková parta, ale ve speciálním remixu. Linkin Park. Ne. Album Californication. No, já vím. Já je znám. No, ne, my je znám. Takhle, my jako DJové čekáme. Anthony Kiedis. Red Hot Chili Peppers. Yes. Nevadí, Soničko, za to máš krásný vlasy. Blond, já vím. Oh. I don't believe it's been slid in my foot. It's all I am. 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 It's all I svět na parket. Kiss. Radio Kiss. Říkám, Soňo, jestli to není moc přísný, čověče. Není, je to výborný, nepřestávej, pojď dál. Ozval se Jirka. Čau, Martine, ty jedeš prostě bombí, neskutečný bombí. Je to super, celý Rádio Kiss je super, měj se krásně, čau, proťas. Jedeme až do půlnoci, kámo. Zdravíme do celé České republiky všechny naše kysáky. Ahoj! Čau, kysáci.
Jako dneska úplně hraješ bomby písničky, to je jako paráda. Tak si říkám, jestli si nedat pobřežní hlídku, to jsou devadesátky se vším všudy. Yes, já jen milovala. Soňo, are you ready? Yes, I am ready. Že tohle nikdy nezažiju. Jo, jo, I love you, Martin Hovorka. Kysáci, teď vám míchám muziku já. Ještě zhruba tak 15-20 minutek. To nejlepší od 90. let. Dobrý večer, teda ono je odpoledne. Já jsem se nechal unést tou diskotékou. To je dobře. Sunblock, I'll be ready. Ale říká jsem si, že naši posluchači, já to znám, když vysílám o víkendu, vím, že milujou i osmdesátky a takový ten starší sound, takový ty opravdu gold hity, oldies but goldies. Takže bychom si jich pár dali, přemýšlím, že bych tam nějaký namíchal. A co třeba například, řekni, Marťas, co by tě tak bavilo? Rock seťáky jsem dlouho neslyšel. No ale tak. Pozor. A nějaký rychlejší? Tyjo, to budeš koukat, hele. Pak to teda... Rádio Kiss a ty největší party hits po celý den až do půlnoci. Tak vraťme svět na parket. Hezky, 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 čověče, tyjo. Wow. Mary and Bear. Yes. Pepecka. She's got the look. She's got the look. She's got the look. She's got the look. Klidně si stáhněte okýnko, pokud řídíte, a zpívejte s námi, ať to slyšejí i lidi na červený, co jsou vedle vás v koloně. A nebo pokud jedete na D1. Yes. She's got the look. Woo! She's got the look. She's got the look. Jsme tady jak parta bláznů, že? She's got the slaví svátek Blažej, aby pro nás neposlali z nemocnice a kraj města, si říká. A co Karel, ještě pije? Ta Ina zase nemluví, čověče. Vůbec. Já si normálně tady
úplně dusím už pod tím respirátorem, jo. Ale chtěla jsem jenom říct, že živě teď vysíláme na mém Instagramu Sonia Edde, tak pokud můžete, připojte se, abyste viděli, jak vypadá i tady ve studiu. Ta atmosféra je úžasná, prostě vracíme svět na parket! Čau, Martine, teda dneska jako hraješ fakt výborně, takhle jen tak dál, volume doprava. Ale pokračujeme. Předáme další zásadní šláger z 80. let, ale v takovém remixu, Megamix. Ne, přátelé, tohle to jsou Eurythmics, Annie Lennox a Dave Stewart. Nene. No jo. Nene. Slyšíš to tam? Nene. Co tam leze? Nene. Nene. Here comes Nene. The rain again. Oh yeah. Tak si tak vzpomínám. Fakt normálně pecka. Hrajete fantastické věci. Takže díky. Ať to šlapé, kysáci. Čau, ahoj, standa. Dneska vrací svět na parket. Tohle není člověk, tohle je Marťan. Marťan. Martin Hovorka. Mario Kiss. Super Marťas, jedeš bomby. Jen tak dál, kluku, jeden ušatel. Come on. Má složitý text, přátelé. Přesně. A jedem. Tak ti pěkně měl, to ještě ne. To je verze, kde se nespívá právě. Jo, právě aby se to líbilo i dětem. Super písničky, Martine. Díky řecký tanec. Yes. Zorba, hele, pojď. A pojďte. A hop. Plážička. Tak prosím vás pěkně, teď je aktuálně na Instagramu Sonia Edde živé vysílání řeckého tanečku v podání kluku Martina a Martina. Já bych si a pozor, dal, pozor. Já bych si dal caciky. Ježíš, caciky. A caciky. Já mám jenom caciky. Hele, dívej, jo, můj tanec. Jo, hele, hele, já to umím. A hop. Hey. A, čip, a. Počkej, musíš do rytmu, ty. Hop, a, čo, hop.
Jedno ouzo, na led. Už to jde. A bacha, jo. Počkej, já to jedu. Ty jedeš, kámo. Bodiem hadr. Škoda, že to nevysíláme i s obrazem. Čeká vás dneska speciální jukebox v 18 hodin, pak Kiss paráda a pak dokonce i Bass Machine a turbulentní mixy a megamixy DJ Basslickera. Ale já můžu ještě chvilku hrát? No samozřejmě. Já vidím, že jsi úplně v transu. Prosíme, hraj. on úplně se tetelí. Ale pustám prosím tě nějaký megamix pořádný. Díky, čau. Megamix. No tak počkej, ale to musí být zásadní. Ale musí být zásadní věc. Počkej, tady ještě jeden ozval se posloucháš nějaký téma toho megamixu. No. Čau Marťas, hele, dej tam 90ky, pořádný pecky bomby rakety. Jakože 90kový megamix, že by? Musí být zásadní, jinak neberu kam. A ty víš, že já jsem v tomhle. Ty seš naprosto tvrdá škola. Tvrdej. To já jsem jako tvrdý jádro tady hudební. Takže pozor, co to bude, Marťas? Rádio Kiss a ty největší party hits po celý den až do půlnoci. Tak vraťme svět na parket. 90ky miléniovky ve třech minutách. Ježiši Marian. Už tam lezou. Ladý dada. Zdravíme do Písku, zdravíme do celé České republiky, tady je Radio Kiss. Alarm! Pultu Rádia Kiss vás zdraví Martin Hovorka. Taky Sonja Ede. A taky Martin Hájek. Dobrý den. To je partička. To je partička, čeče, vymazlená partička tohle. My dneska vracíme svět na parket. S těmi největšími hity a teď megamixem z ukrutných devadesátek. Boom, boom.
can't touch this. Nazdárek, Matias, já ti chci jenom říct, že tenhle Megamix je super a chci jenom říct, že se mi strašně líbí, jak máš rád svoji práci. Yes! To je skvělý. Děkujeme, čau. Půl druhý, přátel. Máme tady dokonce vzkaz ze severních Čech. Čau, tady Peťan. Hele, já si nemusím dělat mejdan doma, protože já jsem z Teplic, tedy není problém a zajdu si pěkně na mejdan do hotelu. Čau. No počkej, ale my bychom tam mohli k něj zavolat do toho hotelu. Vraťme svět na parket.